Čus, já jsem Peťan z kapely Lomci a chtěl bych vás pozvat na koncert, který se bude hrát 2.6. tady za mnou v diskoklubu Pod Lipou. Máme 11denní tour s kapelou Deathneck z Manchesteru a druhá zastávka toho tour se bude hrát tady. V Roudnici nad Labem od 8 večer jako support přijedou naši kámoši z kapel Honem, Brighter Days a High Street Hooligans. Přijďte na tenhle mejdán, který bude samozřejmě nekuřácký. Vemte sebou klidně děti, nezapomeňte si vzít plavky, je to na krásném místě. Hrát se bude sice vevnitř, ale i tak to stojí za to. Díky, sdílejte, pozvěte kámoše a čus!